Já mám rád to tvoje, co jsi přišel, nebo to moje, co jsem našel nahoře. No, to moje, já jich tam mám několik na téhle mapě už. A Já teď třeba se snažím vytvářet nový místo, ale ty zatím mi se to nejde. pozor, to jsou randomáci, a tak aby tě náhodou nechtěli schválně zablokovat. Já jsem to minule udělal jednomu týpkovi. On si to udělal tam vpravo dole, ale já jsem tam byl dřív než on a on tam začal prostě hned tam hodil to vejce. Tak jsem mu to tam hajzlovi zablokoval prostě. Nemůžeš Trapilo. stavět 200 metrů od toho? No, to nevadí. On když to postaví dobře, tak ty mu to zablokuje z jiného místa. A on měl jenom dva průchody jedničkový, takže jsem mu tam hodil dvě křoví a nazdar, vole. Je tak. On jako tam šel pomalu tím směrem, ale já jsem se tam portnul blinkem, takže jsem byl rychlejší než on. Když tak další dáme Petře s nějakou s lidma více. To na streamu moc není ještě. Mika Voltu je PvPčko, to je jasný. Jo, no, to máš pravdu. Ani chvíle nepochybuji. Jdem. Mám Já to ještě zkusím ten znova. range, tak si můžeš dát, jo? Já to zkusím znova tohle místo, já jsem našel jedno takový, ale vím, že je na hovno, ale zkusím ho. Akorát minule jsem postavil blbě vejce, takže to musím dneska postavit líp. Já zkusím zase tohle asi. No to je dobré, Mikvíde si. To... Ale on tam doprava dolů nikdo nejde? Jo, jde modrý. A to Ach, Kenila nechci. říkal, že bych si to měl dát na klasik, že při to kršuje hru. Že tam Jaký na klasik? reforži. Vůbec nevím, o čem mluvíš. Může Kenila včera psal, že to kršuje hru, když to mám na reforži. To je nepísaná náhodou Petra? No já doufám, že Nevím. já mám taky reforge. Může to psal Kenila, Ne, však Petr, jak mu to spadlo, ty hlalty, ne? ne? To psal Chenila. Jo, tak já nevím. Petr, to sice spadlo, ale... A Mikare zase tohle. Ale nic takového napsal. Přišel jsem na způsob, Miko, ty jsi říkal, že ten Vindek dobře vydělává. Já Jo, jsem no, přišel víš. na způsob, jak ten Nature Egg asi může vydělat víc. Protože ty za začátku tobě stačí dvě taverky, asi na 6 kol, protože to regenerační vejce se stejně obživí. Ale ten fer... ten... A tím uděláš víc Žlutý už to dřeva. zablokoval blbě. Kdo? Fialovej? Žlutý. Žlutý. Ten kokot. To prodává, bo. Dělají... Jen teď dělají nějaké skřoví něco. Tak Ty jako vole, on tam kynu. doprava dolů zrovna nikdo nešel, jsem tam mohl na pohodu jít, ty Ano, vole. a ty jsi kde? Jo, tady. To je dobrá báze. Moc ne. A chci ji vyzkoušet. Všechny nepůjdou za chvíli. Čau, Soniku. Soniku, zdravíčko. Sonika jsem už taky dlouho neviděl. Sonik, poprosí, ještě jsem na Discordě. Jo, aha. No, ty lidi už se tady vůbec neukazují. Ty Akože na vole, Discordě jsem co tam si děláš stále, ale srandu, asi že mi nevím chybí proč. jeden gol? Jako really? Ne, 6 goldů, dobrý. To už nejsem nasraný. Běžte, moji loci stateční, utíkejte. To je počet jsi... Říct svému osudu. Sonek si založil Discord a robí si tam tento... Jak se volá? Event. Jo. Antonovc. Lotr roleplay. What? Jak to má postavený ten Balthazar? Co to je? What? To je jeho taberka, proč má ubraný hápka? To? To je Kde debil. je? Ten Balthazar, ten vpravo nahoře. Jo, tenhle. Ty vole, má value už 80? No, Co to je za počkej, blázna? co? Nevím, to má úplně jak debilně, A že ten ne, jo? ten žlutý, že ho má ubraný hápka, protože on blokuje ten šulin. Hápka jo, ale vpravo nahoře ten červený Baltazar. Že... Má ubraný na taverce hápka. Jo, na taverce. Proto asi zmlátili, že jo? To asi zabugoval, debil. No, je to zablokovaný, že jo, když tam Proč má dáš tak blbě křoví. postavený to křoví, ty vole? Ale nám mídlo, ale drá dřevo. Krávo, ten musí mít vybráno žrádla. Má 57 ze 60, ty vole. To je magor. Ano. Je také zbytočné to robiť, ty kokos. Ano.
A očividně si myslím, že to staví dobře. Tak dávám s tohle... Ty vole, nevím, ale on to postaví úplně debilně. Proč takhle? To je hrozně špatně. Jo. Je bloknutý v rohu, vlastně nemá žádný range, že jo? Jo no. Pravda. To, jako, i ta moje není nějaká geniální, to kde jsem já, ale ty vole, furt to má nějakou aspoň myšlenku, ty vole. Kurva, mě chybí jeden gol, no co si děláš, patel? Jako tavarku bych měl postavit teď, že? Dostanem asi... nějaký gol za Inka. Lightning. No, gol za Inka dostaneš, no. Docela by se mi hodilo. Ty vole, to je debil ten žlutej. Už jenom prodal. Co to je, ty vole? Ty lidi prostě neumějí, no tak tomu projde všechno k tý a chcípne. To nezabije. Projde no. Počkej, to se nastakovalo a to jo. No teď jo, právě, mu se to někde staklo, že nemá šanci. Lul. To je kokot, vole. První dole jako vždycky nějaký... Kdyby tam postavil aspoň multišovku a postavil to přímo k tomu vejci, v tu dobu, kdy tam nebyli, tak ty vole to dáš, jo, ale takhle. No no. Stalo to hrozně na Pikachu. A ten modrý asi taky trošku jede inkam, má dva peony už. Já taky. Jenom, že ten červený já fialovej ne. Já si musím jenom kontrolovat, jestli to nestavím blbě. Zatím to stavím dobře. Jsi mi to zase laglo, ale naštěstí to nekrši. No. Až, vyjde mi to. S tím Wind Eggem si nemůžu prostě dovolit, aby do toho mlátili, no. Musím postavit další tavarku hned k nasetí level asi. Podle mě by to nedala. Samotná Wolf. No a teď můžu jít krásně, vole, na pohodu asi 3 zadly peona. Já si dělám inkam teďka, abych nevětší inkam. To bude, jo, vidíš inkam, to je pravda. Ty jsi dvojnásobí inkam, že jo? Jo, teď já vím, to je pravda. Já jsem na to úplně zapomněl, že tady ten inkam. Ale, on má goltek, aha, tak jo. Kdo má goltek? No modrý, že si do toho mlátí, víš co. Vidí se. Tím goltekem to musíš zahrát správně, no, musíš to nechat namlátit na začátku. My dva jak to hrajem low, vole. A nemoc. Jak oba dva value, vole, 66. Jo, no. No stres. Ty máš oproti mě ale nevýhodu třeba. Jak to? Já nevím, jestli stačí ti do toho Wolfcallera range, kdyby náhodou, ale já vím, že ty to teď budeš dávat. Jsi teď no, to stačí, ale... že to dají tohle. No, tak co? Ne, kdyby Blade se náhodou dostali, vejci, no. Myslím. Jako k tomu vejci? Tak jestli ti tam došáhne ten jeho dosah. Jo, dosáhne, já můžu si dát display range a došáhne tam. Jo, tak co? A ten shadow, druhý tam dosáhne takhle. Tak, já si tady pak postavím ametistku a budu mít kolem toho 4 věže, který bude boostit. Ani jiný stavět nebudu, sedu na to. Všechny došáhnou i na vejce, takže celý. Jo no. Akorát tady pak postavím jednu. Nikdy ti nebudeš žádná vejce. To by si mohl zkusit. Oh, tyhle ty mají medium, no. Bude třetí obě, no. Nevyhovuje, ale nevadí. Pohoda. Ano, k tobě dochází dřív než ke mně, hajzlíku. Ty hajzlík zabíjet. Kjedu třetího teda, nebudu zaostávat. Jo no. Trošku nahitovaný vejce, ale nevadí. Ready to work. Já bych to pořád měl dát s tímhle, jako, předtím se trval celá slušně. A teď je heavy, takže magic bude dávat slušný damage. A heavy bych měl dát v pohodě. Tak no. Akorát pak si postavit Void Walkera. To je tyhle 60, to je docela drahý, ono je to multishot. Se nejsem přesně jistý, jak ty jednotky chodí, nebo jsou, ale už by tohle měl dát s těma dvěma towerkama. Je přece jen heavy. Já to zkusím risknout a ještě půjdu jednu vejtku. Jo. Další už bude siege, to bys tu měl dávat bacha.
Bych možná měl mohl tak přijít, když to máš, máš regen, takže to by mělo být v pohodě. No už teď se mi tam docela stakujou, abych dal tuhle waveku. No. Já jsem si tam měl postavit nějaký křoví. Umírej. No a když tak umřu, no, se neposlím. Ne. Kousek, no, smůla. Ty jsem třeba tak brzo. Ne, tak já už to nebudu za tento. Já jsem se tam měl postavit víc křoví, aby víc obcházeli. Myslím, že tahle báze není úplně unikátní. To úplně ultimátní. Já jsem šel hodně na inkam, že jo, ona by nebyla špatná v lejtu. Já mám stejný tavrk jako ty. Ale ne, nebyla by dobře. No tak to je jasný, že jo, tak ty tam máš dvojtej průchod, takže ty to máš lepší, to je jasný. Ty to máš dobrý v tom, že ty to máš od začátku, že to hituješ dobře. Takže ty ostatní báze na tom nejsou tak dobře. Ta báze, kterou jsem teď měl já, tak kdybych si to pak zablokoval na dalších dvou místech, tak bych je hitoval několikrát, takže by to byla dobrá báze. Ale problém je, že prostě ne každá báze je dobrá od začátku. Třeba ta vpravo dole, ta ti sežere hrozně moc dřeva na začátek. Jo, no. Musíš dělat jídlo, no. Ok, tak já jdem svou cestou. Jo, čau. Jo tě. A tohle mi kabuje mi ještě na nějakou dobu, takže já mezi tím si něco dám. Jdeš si dělat kameny nebo co? Vyskřevý ovec? Ne, ono, vyskřevý ovec. Já ty vlky můžu vlastně ovládat, že? Kol. A s to si čtverkou tady úplně na pohodu. Ještě postavím tu auru. No a tak speed, kde to je? Já nepamatuju vůbec, jak to vypadá, jo tady, ametist. Ten mi chybí taky jeden gold. Jo už. Ani mám. Work complete. To by mělo být ještě v pohodě. Když skeletoní s tím kladivem, to jsem neviděl ještě. A další wave vylepší něco. Co je další wave? Okay. A jo, tak to bych měl vylepšit toho Wolfcullera. Vydával pořádný damage. A tohle mělo být v pohodě. Light armor je slabý. A myslím, že stejně ty dva randomové za chvíli skončí. Forces are under attack. Našetřím ještě na upgrade toho vejce, abych mohl rozjet konečně taverky. Budu muset spamovat taverky. To bude. Konečně. Teď teprve můžu rozjet inkam. To je asi nejvíce úplně strategie, jakou jsem předtím viděl. Oni to zase taky dávají ještě, no. Protože nejdou jinkam, oni mají hrozně moc value.
Tak zbytečného. Zbytečné value. A player's forces are under attack. Ten má oba regen, jo. Ten regen nepřijde tak dobrý, protože nemůžeš mít takový obrovský inkam. Někdo tam poslal čempiona už? O. A player's forces are under attack. A teď je fortified a tam vůbec nemám peníze. Budu to nějak nahradit. Postavím strength. Nevím. Nebo druida. A je strength. Jídla, tak mohl dát trošku to bludiště už začít pomalu stavět. Až jak tady funguje, tenhle. Tam jsem, tak to můžu projít, ne? Okay. Červený je mrtvej. Už jenom fialovej a teď si rozdáme s fialovým 1v1 minihru. Tak uvidíme. Škoda, že to nejde přeskočit, já to nepotřebuji vědět. Rychlej. Oh, hra. Ní afka, dobrý. To hýbe nějak. Ale trefil jsem ho. What the fuck, pojď jasný. Ještě jenom jeden hit. Nice. Bosa rychlý. Ready to work. Light armor, jo. A další je medium zase. Konečně Wolfcolora jednoho. Research complete. Upgrade complete. Upgrade complete. Pro to budíš, tady musím nějakým to řešit. Asi takhle. A ještě jednou budu potřebovat.
No, už jsem dostával docela daleko. Co jsi říkal? Že už to docela se budu stavit daleko, že zbývá jenom jeden fialovej. Ten červený padnul, ne? Jo. No, to nám stavil. Trpá docela na to, že to založil. Třeba to byla jeho první nebo druhá hra. A že to založil, víš? Já vím, no. To neznamená, že je to skvělý hráč, víš? No, ne, no. Je fakt. Tady robím pořádný bludiště. Tam. Jo no. Těch pevnů mám taky úplně, jo, jenom 10, aha. To je málo. Budu mít 11 pounů ve 12. vejce za chvíli. You called? Ready to work. Ready to work. Upgrade complete. Build more burrows. Work complete. Tady dělám nějaký základní bludiště. Už ho doháním dýmka, tým svalujem toho fialovýho, už má jenom o stovku víc, ani ne. Za chvíli už stejně bude včudu, jestli hraje ta PvPčka. Jo no, bude. To má dvě aury, ale ještě potřebuje další dvě. To má i healy a devotion auru, ale to nestačí. Aby se někdy rád zahrál hru, kde přežijou všichni a budou na sebe všichni posílat a nechcípnu hnedka v prvních pár kolech. To se jen tak nastaví. Ano, no. Už ho krájí. Ale což to přežije, protože má regenek. Ještě přežije, fortified. Já mám burrows, aha. Mně se zdá, že 60 je hrozně málo jídla. Upgrade complete. We need more lumber. We need more lumber. Strýc Lothar tě potřebuje. No čau Martaku. Díky za follow, vítej. Tam má další auru už, Evotion. Počkej, oni ho rozkrájeli. Díky. Ten vyhrál zase. Já jsem myslel, že tam bude tak dlouho trvat. Podle toho, jak to ty týpci stavěli, tak to ani to není vůbec těžký, dostat daleko. Vždycky všichni prohrajou během 10 kol a ten jeden, co to dotáhne do 13, tak prohraje tam. Hrozný. Tak dáme něco dalšího. Byl jsem vrál, ale takhle vypnul jsem to teda. Dobře.